No, smíšená, protože jsem takové pozvání nečekal, ale zároveň jsem měl radost samozřejmě. Ne. Volal mi sice pán, který ze mě táhl rozumy, aby udělal nějakou rešerši Honzovi, ale co z toho vypadne, nevím. Nechám se překvapit. No, já bych jich měl spoustu, třeba proč se... No, to je jedno. To ne, neprozradím. Neprozradím. Já jedu z divadelního představení, který jsme hráli tady kousek vedle v divadle, a uprostřed toho představení se na jevišti objevila spousta hasičů a policajtů a evakuovali nás, protože divadlo hořelo. Takže já teď takhle jako přestávám. Takže...